Šťastné a veselé, milí priatelia, vítajte pri dnešnom špeciáli Relax štúdiu. Dovolili sme si sem zavolať aj Honza Bendika, ktorý miluje Vianoce, vieme to o ňom. A práve preto sme si ho tu dnes zavolali. Ale nejenom Honzika, ale i Britney. Britney sa žeráve, že si tady s náma. Ne, pretože nesnáším Vánoce. Ježiši, no tak to bude zajímavý díl. Začíná Studio Relax. Nusný, ja som novej Grinch. Tak jsme zpátky, já jsem hrozně rád, že jste tady oba dva, i ty, i Britney, Honzíku, protože vy jste teď byli ve vile, v Like Huffu. Jaký to bylo pro vás oba? Wow, já si myslím, že to byl asi jeden taky z nejhezčích zážitků, co jsme za tenhle rok zažili. A hlavně tady pro Britney, protože si našla spoustu psích kamarádů. Ano. My jsme si našli spoustu kamarádů a byl to pro nás takový dětský tábor. Britney, jak se ti líbilo v Like Huffu? Hnus, katastrofa, však jsi mi říkal, že to je hezký. Hruza! Pane bože. No dobře, takže Britney úplně nemá ráda Vánoce teda? Nesnáším. Ježišmarja, ty jsi dobrá. A ty, Honziku? Já jsem největší milovník Vánoc a už teďka pobíhám různě po baráku, co bych tam udělal. Britney, ty jsi nějaká divná. Ty si jedla cukroví. Můžeme jí dát něco, já nevím. Já nestáším cukroví, fuj. Dobré, tak ne, si nedám. Já pořád pobíhám jako po baráku, furt co bych jako tam změnil, co bych tam nalepil, co bych tam... Zrovna dneska mám jako takový design day. A čas na to, abych si to doma trošku vánočně vyzdobil. Mm-hmm. Stromek už mám hotový, takže to vždycky prožívám jako... Hodně. Zvláštní, s láskou a je to, já miluji prostě. No jasně. Jestli tě můžu poprosit, jakou máš nejradši příchuť? Melon. Melon. A Britney se stala takovou hvězdou na Instagramu, je to tak? Britney se stala takovou hvězdou na Instagramu a začalo to úplně jako, že náhodně. Já jsem, ona je původně jako trošku v reálu, trošku zprostější, ale tady se krotí. Tady je hodná. Ano, a začal jsem dubovat takový videa, lidi to začali mít jako rádi. Aha. Protože k ní se to úplně hodí, ten hlas, všechno. A jak je taková přísná na ty moje další tři psy, co mám doma. Takže to je taková sranda s ní. To je krásný. No tak co ty Vánoce, co my tady budeme robiť? Budeme si balit darčeky. Vy jste, ktorý typ člověka jste? Ten, který radšej dává darčeky, alebo dostává? Já radšej dávám. Já taky dávám. Já milujem, keď ľudia prostě vidím ten úsmev, tú radosť, že ja som ich potešila, že mne sa usmiali a že som im spríjemnila deň a urobila šťastnými. To je krásná vec, ale na druhou stranu, víš co, nenávidím ja schánět to. To je pravda. Ja to proste neumím vymýšlet, je to pro mňa bejt furt originální, akoby nenašplat. Ja to koupím sobě potom, hledám pro ostatní, koupím sobě. Fakt? No, ja napríklad milujem zase si dať tú námahu a vyrobiť niečo. Vieš, vyrábať. Ja som jeden rok vyrábil dárky. Jo. Ale dopadlo to katastrofálně. A co neumím, tak to je balení dárku, takže už teďka vám předem říkám, že prohrávám. No tak si to zkusíme, máme tady pár dárků a zkusíme si je zabalit a uvidíme, komu to půjde nejvíc. Já si myslím, že já budu nejhorší. Ne, Oliver bude nejhorší. Každý dostal za úlohu priniesť jeden darček, ale nevieme, pre koho ten darček bol. Tu sú poskryvané v krabiciach, netušíme, čo je vo vnútri. Našou úlohou si to bude zabaliť, čo najkrajšie, tento to najkrajšie zabali vyhráva a môže si vybrať prvý darček. Viete, čo bude sranda? Keď si zoberiem to, čo som darovala niekomu. No. V jednom je iPhone, to som daroval ja. Ja som chcel kupovať, ďakujem. Nemáte, musíte sa jenom trefiť. Každopádne ja vás u toho ešte budu, ne, prúdiť, to sú príjemné otázky a budu sa vás ptáť na takové veci. Rozdielme si nejdřív dárky. To chce tento? Ja chci tak, oh my god. Ne, ja si vezmem, co zbyde, mne to je buď. Tak si vezmem. Ideme rád. Takže balíme. Ten nejhezčí dárek samozrejme vyhráva. Takže přátelé, první otázečka, nejoblíbenější televizní pohádka. Jo. Sám doma. Sám nejsou žerc. No ty nejsou žerc. Bomba, to je bomba. Já jsem spíš, jakoby, co se týče Vánoc, tak jsem spíš pro ty české pohádky. Ale pro ty sám doma taky mít. Ale Popelka nesmí chybět, jo. Dobře, tak mi teďka řekni, jaká je teda tvoje nejoblíbenější vánoční pohádka. Nejoblíbenější. Asi ani nemám, ale čo stále dokážem pozerať každý rok, je Sám doma. A jednotka, a dvojka. Ta jednička je dobrá, no. Jo. A trojka? Jo, je to takový, no, že už... Tak to není vánoční, že, ale...
Ale mě bavilo, jak měl doma meka. No to je, to bylo nejvíc. To bylo nejvíc, to bych chtěl. Já vždycky jsem si říkal, až jednou budu bohatý, tak si chci taky doma pořídit mekač. No když jsme u toho oblíbené jídlo, už tedy večerní večeře. Oh. Já teda nejím kapra, takže řízek. Mě někdo vzal izolepu. Jsem to já. Ano, děkuji. Za mě nejlepší toto? Jídlo vánoční. Je prostě to. Není konkurence na bramborový salát a řízek. Jo, kámo, jo. To je nádherný, to, co jsi teďka udělal. Já na to nemám nervy, já jsem už vystrasovaný z toho. No, tak já. Mi řekni, jako ty takhle balíš i mámě svoji, tátovi. Jo, ale tak ty už jsi na to zvyknutý, ty vědí, že nesuď knihu podle obalu. Ale takhle to vypadá dobře, ale jak to otočíš, tak... Jaký vánoční zvyk doma pravidelně děláte? Já třeba leju olovo. To jsem lívávala. Pouštím lodičky, jakoby... To jsem pouštívala. No, ale tak další. Počul. Ani je. No. Jakou máte rádi barvu ozdob na stromečku? Já jsem většinou zlatá, červená. Jo, zlatá, červená. Já... A mně se potom páčí i barevné. Já si myslím, že nejvíc barva Vánoc je zelená a červená. Je, ale ty to máš jak hustý, ukáž. Pozri se na to. Teda, tak ten chci. Já jsem myslel, že jsem nejhorší, ale tak to ty máš nejlepší. Ty máš normálně úplně, že z toho jde jako ze srdce, že to nemáš rád to barvu. A co říkáš na naší výzdobu stromečku, no. Honziku? Chcete fakt slyšet? Jo. Je hezky. Stromeček je krásný, ale zasloužil by si barvičky, zasloužil by si koule. Samozřejmě, že mám nějakou výzdobu, ale to... Musíme si navzájem pomoct. Jo. No tak jo, tak to zkusíme. Ideme si vyrobiť vlastnú výzdobu na stromček. Ajajaj. Kreativita je samozrejme na vás. Môžeme si takto si dáme nad hlavu papier, nakreslíme si tam čokoľvek, či už hviezdičku. Toto nemôžeme nakresliť normálne, proste tak to bolo pekné. Dobre. Takto nad hlavou. Nad hlavou pekne. No ale takže jo, musíte sa snažiť, aby to bolo. Snažiť. A to, čo namalujete, si potom aj vystrihnete a zároveň to zavesíme na stromček. Bude to krásne. Ja dám kapra. A já dám kapra. Já si počmárám klobou. Tak schválně, počkej. Já dělám blbou hvězdu a vůbec mi to nejde. Ty máš hvězdu? Tak dám stromček. Fu. A moje hvězda ale nebude vypadat jak hvězda. Srdce jedu, už teďka cítím, že je strašný. Náhodou. Ale co? Počkej, jsi... Já, moje... Jej, to je můj stromček. Jsi směš můj hvězdu. Tak tohle, tak tohle to není kapr. Tohle ne. Co je ty kapr? To bylo v plánu. Kapr. Ale máš to tam trochu? Jo. Kapr. Tak můžu mít ještě jednu šanci, prosím. Jo, pojď. Tak, trošku ještě vyšší. Ještě, že to takhle neprobíhá i doma. Tam. Super, ano. A trošku tuto. Tak. Aha. No tak jako tady to je, dámy a pánové, vánoční kapr, pokud máte tuto kapra. Ale jste za mnou, já vám ho nakreslím. Půjdem spolu do Betléma, dudlaj, dudlaj. Jak? Dudlaj? Jo, asi to je slovenský. Dudlaj, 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 da, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. To je taká ta klasická, jo. To je hvězda, vole. Jo, to je dobré. Hvězda úplně taková. To bych dal na mé navrch stromu, no, jako... Jo, ale jo, jo. Ty jsi si povedal, že nevíš vystrihovat, že pro mě úplně dokonale vystrihuje. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, save me from tears, I give it to someone special. Oh yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Oh yeah. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Yeah. Woo! Wow. My bychom mohli dát taky cover, víte, Studio Relax, Last Christmas. Taková a kapela. Já neumím udělat toto. Kámo, to je... Oli, no ten... Zavěsíš? Na závěs. A nebo víte co? You better watch out. You better not cry. You better not try. I'm telling you what. Santa Claus is coming to town. You make it a list and check it, it's right. Make it fun out. I see trasky stars. Oni jsou jinde. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Dobře? A se k někdo může zmínit.
Everything's gonna take. A německy. Řekni ich bin nach Fulzen kann ich nause gehen. Simply chetator leken on desfela. A francouzsky? Hum, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je suis super. Tak, napište nám do komentáře, jak se vám líbí náš strom, jak se vám líbí naše dárky a jak se vám líbí náš Honza Bendík a jeho, kde máš psa? Britney! Nech tam mě bejt! Britney, pojď sem! Takže nám napište, jak se vám všechny tyhle věci líbí. No a my co? My si rozbalíme dárky? Jdeme na to. Ahoj, lidi, neslavte Vánoce, to je vraž na stromku. Dobrý, už se sklidni, jo? Nebuď zase revolucionář. Tak pojďme teda rozbalovat dárky. Jo, já jsem to chtěl uklidit nejdřív předtím. Pojďme udělat bordel, to k tomu patří. Tak jo, tak vemte nějaký a rozbalujte. Dej to ode mě, já to nechci. Fuj. Tak a rozbalujem. Je to pěkné? Je to nádherný. Je úplně... Libový. Mám toho úplně... Až husy, no. Je to lebavý, je to lebavý. Ty fogo. Já jsem strašně zvědavá, co to bude. Víte, co vždycky mám, mě dělám schválně. Hej, počkejte. Dělejte to doma, mama je vždycky na nervy z celých Vánoc. A já dělám toto. Co to je? Prasete. Děkuji. O to je fakt o tom já jinak. Fakt? Přísahám Bohu. Ty jsi to věděl. Děkuju. Hustý, co to je? No já jsem věděl, že hoci komu to z vás dám. Chladicí prostě... ručník, maska na spaní, zubní kartáček. Ne. Já jsem věděl, že komukoliv z vás tento darček dám, tak se to bude hodit. To je dárková sada na kocovinu. A taktiež aj jedlý hmyz. Tak to nemyslíš vážně. No tak samozřejmě, jedlý hmyz a kocovina. Hele, děkuju moc krát, tohle si mi bude hodit, ale tady to, jdeme to ochutnat. Fotečka, fotečka, ukáž. Oh. Naša fotka, yeah. Ponožky, zakle, jo. A krásný srdíčku. Jo. Já jsem od koho? Já jsem od Vojtěcha dostala černý náramek. Ale ten je speciální. Tak ten je ale krásný. Ten je speciální, to symbolizuje to jako štěstí, hodně, hodně jako štěstí, je to vyloženě udělaný z Afriky. Jo, takže to normálně toto mám originální náramek z Afriky. Je to tak. Nemáš tak snad budeme šťastní. Tak nastavte ruky, dáme si červíky. Koupil jsem vám všechny. To žije jako. Počkej, dáš to tam se vysypalo, tak pojď, dej mi a z toho. Já se pokrcám. Dáš si taky. Počkej, dáš si víc, holka. Dobře, tak teraz, já jsem vám koupil s prichuťou parmezán. Takto jsme si nasypali červy na ruku a naraz. Na 3, 2, 1 to dáme do úz, okej? Okay? Okay. Celý jako všechno. Celý. No, celý. Cheers! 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 Hoči, hoči, živaj na teď! Počkej. To je dobrý. Ne, to je fakt dobrý. Tak to jsou křupky. To je jak křupky. Tak je to dobrý, no. A obsahuje to fakt, že veľa proteínov. Ale musím pěknout hlavu. No, je to hnus. Je to hnus. Tady to je hezký, to se mi líbí. Rozluď se hezky, ty to umíš, pojď. To. Ty. Hej. Naši milí diváci, Vianoce a ešte čakajú. Užite si to v najbližšom kruhu rodiny. Ak možno máte niekedy okolo seba človeka, s ktorým ste sa pohádali alebo nezhodli, tak práve že obdobie Vianoc je ten čas, kedy by ste sa aj mu alebo jej mali ozvať. A napísať je, sorry bráško, sorry mami, že sme sa pohádali a dať si nejakým spôsobom dokopy. Ja si myslím, že Vianoce sú nie o darčekoch, ale o spájaní vzťahov, či už tých pokazených, alebo tých, ktorí sú väčšine spolu. Je to úplne jedno, ľudia by mali byť a tráviť večer spolu. Souhlasím s tebou. Honzíku, chtěl bys něco říct? Ano. Fanouškům. Přeju hlavně zdraví všem, to je to nejdůležitější a mějte se všichni rádi. Jo. Krásně. A i vás, mám rád vám taky přeju. Děkujem, taky. Mějte se krásně a za celý Studio Relax vám přejeme krásný svátky a šťastný nový rok. Mějte se báječně. Pa, pa. Ahoj. Čau. Merry Christmas and Happy New Year! To nepůjde, ne? A počkej, ještě Britney! Britney, hit mi něco! Pojď se rozloučit, Britney! Tak se mějte vy všichni! Mějte se krásně, neslavte Vánoce, protože jsou hnusný! Jsem novodobý Grinch, půjdu za váma, všechny dárky vám rozloučím! Grinch! Britney, mějte se krásně!